tohle je poprvý totálně historický okamžik, co já reaguju na něco, co je poměrně aktuální. Vypustím to asi zítra a budu reagovat na včerejšek. Pro vás to zítra bude včera a pro mě je to dneska, takže budu říkat jako, že dneska, ale vypustím to zítra, takže zítra nebuďte zmatený, jakože proč, teď je to včera, přitom je to dneska, budem se tvářit, že je to vlastně dneska. Cestování časem. První maj, láský čas. Rád bych si dal ty vole high five umytou rukou s lidma, co strávili teda ten úžasný den lásky, vášnivou masturbací, braním prášku na hlavu, braním prášku na bolest, plakání do polštářů, možná kombinace ty onanie a pláče. To se dělá spíš na Valentína, ale občas je to taková klasika, která vždycky zahřeje u srdíčka. Chození v parku, venčení svojí vnitřní samoty a vnitřní bolesti a temnoty. I taková temnota občas musí na sluníčku. Je to úžasná chvíle se zastavit a říct si, mám se opravdu rád, koupit si něco hezkého, třeba bomboniéru, trošičku se jakoby pohladit na duši. Ideálně doporučuje se slíknout, stoupnout si před zrcadlo a říct si, nahá si krásná. A zároveň bych chtěl pozdravit lidi, kteří samozřejmě jsou zamilovaní a šli do parku někam, protože je to velká událost, to si musíš vyfotit, protože jestli to si to nevyfotíš, tak na to určitě zapomeneš. A to, co není na Facebooku nebo na Instači a není tam aspoň jedno srdíčko a 37 tisíc vymrdaných hashtagů, něco jakože I'm so much in love, boy, girl, blond, small tits, small dick, amazing day, beautiful day, love. Love is in the air. Jakmile tam nejsou hashtagy, srdíčko, nejde to na Instači, na Facebooku, tak se vaša láska prostě nepočítá. Nikde. Totálně. Rozumíš? A až třeba za 2 měsíce se oprcáte všechny svoje známí, rozjeděte se a budete nešťastný, tak to by bylo jako, všichni se mohou říkat, co ta holka ty 2 roky dělala? To má úplně prázdno v tom životě, to má velmi prázdný život, protože to nikam nedala samozřejmě. Ano nic, teď si samozřejmě říkáte, ne, to je ubožák, on to tam dává, protože je velmi sám, je velmi opuštěný. Ne? Nikdy nemůžeš být sám, když si uděláš imaginární kamarády a ty vždycky budou lepší než ty všechny ostatní. A když máš samozřejmě figurínu. A ty si uchyl. Není, hele, Ant-Man. nejlepší tričko, který mám já a zase ty ne, je divný. Vždycky ty nevíš, teďka mám já a ty ne. Nevím, jak to dělám. Takže hlavně láska a tak. A venku teďka lítají všechny možný tyhle nemoci. Co mi to říkal ten skřivan? Venku lítá nějaká nemoc. Mají to děti. Příušnice nebo něco takovýho. A všichni venku ty vole zrovna tu jde na máj. Takže zítra všichni lidi v páru, totálně příušnice. A my ty vole temný dementi, skobek vylezeme jenom. No takže se měj hezky a udělej se svým životem něco a konečně si ohol potaří. Říkáš si to už týden a nějak ti to nejde. Samozřejmě říkám si to delší dobu. Provar.